Takže gentlemen lidi, já jsem Angrák a vítám vás u dalšího dílu Farming Simulatoru 2017. A v dnešním díle, tak tady mám připravený už traktor na poli. Tady si najmeme pracovníka, aby nám tady kultivoval políčko. A na to si potom nasejeme pšenicu, aby jsme měli slámu. A tady se proklikáme a tady si pěkně nastavíme naši mašinu, aby nám tady... Proč nechceš makat, worker? Worker, makej. Ach jo. Worker nám klade odpor. Nevadí. Ono totiž ta řezačka bere i tu trávu na kraji a proto nám to tam problikává. A protože to neví, jestli je to řezanka ze sojových bobů, anebo jestli je to na trávu z trávy. Tak, teď už nám to fouklo dozadu trávu. Do druhého vleku. Ale to nám nevadí. Já ono koukám, ono nám to nakonec vzalo všechno v tom prvním vleku, jako trávu. A sojový boby nám to hází až dozadu. A to nevadí, my tady dáme už workera. A on si s tím nějak poradí. Tak. Jo, proč si s tím poradí, on se na nás vykašle. Tak no, si to budu muset odjezdit sám. Ale to mě taky nevadí, to je v pohodě. Tak. No, krásně tady děláme řezaníku. Suprisimo. Parádička. Nechápu, proč to tamhle je žlutý, jak kdyby to. Jak kdyby tam ty sojový boby ještě rostly, a přitom tam nic neroste, no ale budiš. No a v dnešním díle teda budeme silážovat a tamhle worker na druhém poli nám pěkně vyplodí připravený pole na setí pšenice. A pak ju tam samozřejmě zaseje, aby jsme měli slámu pod kravičky. Pěkně. No a bude to všechno strašně moc fajn. Mhm. Jo. Tak. Pěkně. Tady s našou krónou. Tady. Vorkříme. Klidíme políčko. Děláme řezanku ze sojových bobů, jo. To by v reálu bylo asi hodně výživný, protože sojový boby obsahují hodně proteinů, hodně bílkovin. Tak to ta řezanka ze sojových bobů by byla hodně výživná. By bylo docela asi bomba s tím krmit, hm? No, já jsem zapomněl, kolik stojí to pole, mám to velký vedle. Takže to ještě budu muset zjistit,
A chtěl bych ho do příštího dílu koupit. Hraním za kamerou něco samozřejmě vydělat a koupit ho. No. Je zajímavý, že z těch uschlých sojových bobů, který jsou šedý, je taková světlounce zelená řezanika. Je trošku takový spíš retardovaný, než zajímavý, bych řekl. Tak. Tady jsem si pěkně najel a tady krásně, krásně klidím dál. Parádička. No, tady to políčko už za chvíli budeme mít sklizený, takže to je nice. To je hodně nice, já to tady koukám, nepoberu všechno, no to nevadí. Se proto pak vrátíme. Jo, jsem nenažranej, vemu i tenhle bobíček malej. Protože je to škoda tady nechat. Tak a pěkně. Pěkně to tady všechno pořezankujeme. Sice trošku nechápu, proč ta řezačka to rozděluje, jakože trávu a ty sojový boby, když stejně ve výsledku to nableju do jedné silážní jámy. No co? Nevadí. Ono je to částečně způsobený i tím, že tady se myslím rozděluje v této verzi i krmení. A když se tady podívám, tady někde. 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 Nevím kde. Sakra. No, to je jedno. Já si to do příštího dílu zjistím, ale vím, že některý zvířata. Myslím si to teda, že některý zvířata, já jsem to tady viděl, že některý zvířata mají daný i že travní řezaniku můžou přímo žrat, že to nemusí být siláž. Takže možná proto to ta řezačka rozděluje, no ale mně je to teď jedno, protože já to všechno nableju do silážní jámy dohromady a bude to top. I když teď, jak si tak říkám, tak když pojedu tu poslední lajnu, tak mi to zase bude blikat a zajímalo by mě, co mě to bude sypat. Jo, koukám, nesype mi to nic. A žere mi to oboje. Takže já možná pojedu jenom takhle. Pojedu jenom takhle při krajíčku pole, aby mě přibývali aspoň jedno z toho. Tak, na konci mě to zase vyblinkalo trávu. No. Je to docela zajímavý, jak to na střídačku blije to a to. Já přemýšlím, kam ještě pojedu loupit trávu. Protože jí chci víc. Chci jí víc a víc. A tady už to mám posečený, takže já asi zajedu naloupit trávu a tady někde k sousednímu políčku. Jo, a já mám tady worker, koukám. To jsem trošku potentil, protože to pole jsem od minule nedodělal. A worker mě tady zbytečně zavoral kus. Zavoral kus sojových bobů, ještě nevyrostlých, ale to mě až tak nevadí, protože ty nedávají až tolik hmoty. Každopádně tady tohle to už si teda doseču.
To určitě si doseču. No. Jinak teda, vím, že kdybych ty pole pohnojil, takže mám větší výnosy, protože tady ve farmingu to funguje tak, že pokud pole pohnojíte jednou, tak vám to zvedne úrodu o výnosy, úrodu o 30% a pole jde před sklizní pohnojit nejvíc 3x. Takže vy vlastně o 90% zvednete úrodu tím hnojením. Ale to je jakoby, když to sklízíte kombajnem. Já nevím, jestli ono to funguje, i když to sklízíte jakože takhle na řezanku. Takže asi tak. Jo. Dobrý, vytočil jsem to. Takže nevím, jestli by mě to pomohlo, navíc nemám žádný sypač na ledek, nebo vlastně hnůj nemám, močku taky ne. Takže pro mě je stejně jediný případ, jediná možnost jenom ledek. A na ten nemám sypač, takže šmoula. No a parádně tady dotentuju pole. A ještě půjdeme někam nakrást tu trávu, aby jsme nasekli plný vlek trávy. Respektive travní řezanky. Tak. Paráda. Ještě tadyhle kto. Pojedu víc do pole maličko, aby mě to zase nezačalo sít a nic dávat. Tady z nějakého důvodu ten krajíček není dosetej. Nevím, proč to tam. Jo, ono to tam nebylo dosetý. Ani mě ty páni NPC traktoristi šmelíjou. Oni některé kousíčky pole nemají dosetý, šulíni. Bych jim neměl dát vejplatu, ale ona se jim dává sama, sakra. Nu, co, nevadí. No a my už máme tady to dosečený a to znamená, že já půjdu loupit tu trávu, ale tady ty panovi s Fendiášem zase zadáme, aby workřil tady. Arbeit. Super. Tak a my si tady pěkně budeme loupit perníček, teda vlastně travičku. A budeme mít hafo řezanky. Jo. No. Přejedeme tady ke stromům, protože tady je taky travička. Tak, no a jakmile budeme mít plný vlek travičky, samozřejmě, tak si ubalíme velkýho jointa. Ne, samozřejmě, odvezem to do silážní jámy. A, což je právě teď. A pofrčíme síc dál, protože bych dneska chtěl odvíst tak aspoň ještě jednou to, co mám teď. Ideálně dva plný vleky. Takže jo. Budu se muset činit. Nebudu to asi přepřát, budu to vozit rovnou takhle za řezačkou. Tak, tak. Tak, vysypem to.
Sype se to teda pěkně retardovaně. A navíc ta řezačka, koukám, tam tu hromádku nepřejede. Tak to vysypem na stranu. Hihi. Teďka jsme to docela ochcali. A tady to vysypeme taky doleva. A takhle. Hej, neříkejte mi, že jsem tady uvíz. Hej, neříkejte mi to ani ze srandy. To ne, já už nechci další pofejlený díl. Já tam ty vlečky prostě vyhrnu. Mám velkou řezačku a má sílu. Ta je vystrčí. Paráda. Teď ještě, aby mě vyšla. Jo, dobrý. Tak, teď se podívám, kolik tady máme. 86 tisíc, lisování 25%. Super. Tak, jedem sít ještě jednou plný ty dva vleky tam dovezu.
Takže teď byl asi malej prostřihovej timelapse a já jsem nasekl plný ty dva vleky a tamhle už nám Fachman seje pšenicu na pole. No a já tady mám vytaženýho jecebáka, protože si zajedeme pro takovou tu hovadinu. Já nevím, jak se to tady jmenuje. Tady někde v Různé by to mělo být. Obnovit původní stav půly, odstranit pole, to ne. Hergot, tady, rovnačka, tohle z toho. A vememe si asi tuhle. Koupíme si ju, není to zas tak drahý. A já doufám, že je to teda to, co chci. No, snad jo. Mám na mysli, nebo chci si koupit, doufám, že jsem mi teď koupil takovou tu radlicu na rovnání siláže v jámě. Právě tady na naše džízbo. A popohrnout tam tu siláž, protože tam mám udělanou kupku a tu nemůžu přejet s řezačkou. Na čemž už jsem se předtím zašprc. A navíc to celkově nahrnout víc na jednu stranu. Takže proto. No a samozřejmě sem jedu s džízbem, protože jede rychle. Tak, no, připneme si to tam. Pojď. Parádička. A jo, takhle to funguje. A rozložit rovnačka. Jo, jasně, to se prostě ovládá myší dolů nahoru a x-kem rozkládá jenom. Dobrý, no tak snad to bude fungovat tak, jak chci, aby to fungovalo. Já jsem mačkal Včko, říkal jsem si, proč mi to nejde zvednout. Protože s tímhle jsem si nikdy nehrál tady. V sedmnáctkách, kde je to samozřejmě nově, dřív to tady nebylo. A tak já doufám, že je to, co jsem chtěl. Že jsem nekoupil zase nějakou hovadinu. Tak. Souvneme s džízbíkem tam. Rozložíme si tady radlicu, rovnačku. Tak. Jo, je to ono. Parádička. Akorát teda upřímně líp by se mi s tím manipulovalo. Mnohem líp, když by to bylo vepředu. Takže já se tady ještě rychle otočím. A přepřipnu si cajky. Tak. Pěkně to tady nahrnu. Na hromádky. Paráda. No, teďkom tohle z toho už snad přejedu s řezačkou. Doufám. I když já si říkám, že možná bych mohl jenom prostě vyjet s tím džízbem. Úplně ven. A tak. A prostě to s tou řezačkou vobjet a nasypat to zase jenom tam z té strany a pak to přejet. Prostě tu silážní jámu projet.
No. Takže uvidíme, jak se mi to povede. Doufám, že se mi to povede. Drnc. Prr. Tak. Gčko, Gčko. A dáme Ctrl I. Paráda, Gčko. Ctrl I. Teďkom, pardon, ale... Halo. Ale cvrknul jsem si do mikrofonu. Nechtíc. Tak. Halo. Tak. Krásně, no. Jo. Dobrý. Až na to, že jsem na konci naboural zřezačkou, tak je to docela terénní. A docela to i funguje tak, jak jsem chtěl. Tak. Znovu si vlezeme do džízba a vyhrnem to. Tak. Jinak tohle video je první video nového stylu, kdy se budu snažit dělat ty videa obsáhlejší, natáčet každý díl díl a pak ho prostříhat a aby ty videa prostě byly zajímavější. Takže mi určitě napište, jak se vám to líbí, jestli se mi to povedlo a jestli takovýhle dílů chcete víc. Každopádně já už teďko mám natočených nějakých 50 minut, takže ještě tady to dorovnám a ukončím tenhle díl a budu na tom makat na té siláži v offscreenu. Tak. Takže jo, tohle by bylo už opravdu všechno pro tenhle díl. Pokud se vám líbil, zanechte like, odběr, komentář. Pokud se vám nelíbil, klidně dejte dislike, mě to žili rád nebude. Pokud nás chcete nějak podpořit, dejte like na naši facebookovou stránku, sdílejte naše facebookovou stránku, sdílejte naše videa. A my budeme na nejvýš spokojeni. Takže jo, já vám ještě jednou děkuji, že jste se na tenhle díl podívali. A kedluben!